jsme ve staré dílně. Tak jsem vlezla dovnitř. Toto se nachází ve venkovní instalaci retra a sbírek. Pamatujete? Vidíte tu nádheru? Pamatujete? Hele. Kanady. Pane jo. To je uchvatný. Koukej. Spoustu věcí jsme měli doma. Vyhodili jsme je jako krámy. A teď to horko těžko scháníme. Dívejte se na tu nádheru. Já si to všechno pamatuju. Vidíte, projíždím to s váma ještě jednou. Mě fascinuje. Tak tuhle krabičku mě nechce kamarád dát. Mají kamarádka taky, všichni si ji schovávají. Tak pláču, no. Jo, ale já to z nich jednou vydoluju. Kdyby se náhodou někdo měl, tak prosím všechno káve, jo? Děkuju. Tak. A končím tuhle žehličku ještě, tak takovou mám doma a žehlím s ní. Hele, na dorty. Páně, já to vyhodila. Ne. Taky jsme ji měli. Tak. A to je všechno. Děkuji, že jste byli se mnou. Tak pojďte se mnou. Pozor, aby jsme nezakopli lopaty. Hele. Nacházíme se v prostoru, kde, jak vidíte, se sušilo prádlo a ukládali stroje. Já to s váma projdu. No. Není to nádhera? Hele. Pane jo? Koukej mesa, koukej mesa. Tak zemědělský. Zemědělský. Ruční. To je hezky. Teď řeknu blbost, jo. Zemědělský ruční stroj, no. Když to síto, jo. Někteří si z vás si to možná pamatujou. Já, když jsem byla malá, mě fascinuje to prádlo.
tady se v tom mlátila sláma, jo. My dneska mlátíme slámu jenom ústy. Tak, vidíte to, tady to máte, jo. Je prostě nádherný. Hele. Always. Nemůžu prolist, omlouvám se. Dívej. Sám jedu na detaily. Není nádherný? Je. Mám chuť si ho dát na hlavu. Ale je přivázaný. Tak vypadalo jako, že jsem hlec na řebík. Tak. Zavřeno. No, tak takhle prostě to vypadalo. Že se prostě svlékli a prostě tak, no. Tak miláčkové, já děkuju, že jste byli se mnou. Je to úžasný. Poslední pohled. A děkuju, že jste byli se mnou. Ahoj.